dva, jedna, teď. Hezký. Jo, takže už umíte ty prsty, tak si rovnou dejte vlastně tu představu, ty ruce na hlavu. Tak já půjdu nahoru, ne. No mělo by to být... No, to vyšlo. Ne, blbě. Tak no, dobra, tak začni. Tak začni. Ne, ty začni, já začnu. Dobře, a ty jenom. Dobře, tak. No. Tak to přitočím. Tak představ. Prsty k sobě. Připravíme. 3, 2, 1, teď! Já chci tak letět. Ty jsi zase nutá hlava z toho. Dobře, to je zase. K sobě. 3, 2, počkej. 1, teď. Myslím, že ještě naproletěla. Že by ta váha zůstala taková vůle. Jo, prsty k sobě, 3, 2, 1, teď!